Čau, já jsem Patrik a tohleto je nové MPC One. MPC One je sampler, looper, MIDI produkční stanice a hlavně to, co asi nejvíc lidí přiláká právě k MPC One, je to, že k tomu, abyste nad něm dělali jakoukoliv hudbu, nepotřebujete počítač. Takže pojďme si otevřít prázdnej projekt a pojďme se kouknout, jak zacházet s MPC One. MPC One, na rozdíl od svých větších bratříčků, tak postrádá pár funkcionalit. Například chybí zde propojení s Ableton Live, nemá Wi-Fi a Bluetooth, takže ho nemůžete bezdrátově připojit k internetu. K internetu se ale pořád můžete připojit pomocí Area 45 konektoru neboli Ethernet konektoru, který je zezadu. Ty konektory další, který můžete zezadu vidět, tak jsou dva MIDI konektory, dva výstupy, dva vstupy, to znamená stereo výstup, stereo vstup nebo dva mono vstupy, čtyři jacky na ovládání modulárních synťáků. Tyhle ty čtyři jacky můžete rozpojit na až 8 výstupů pomocí speciálního kabelu. Jeden USB-B kabel, který se používá k tomu, abyste připojili MPC One k počítači a mohli ho používat i jako MIDI kontroler, a jedno USB-A, do kterého můžete připojit třeba MIDI klaviaturu. Dokonce můžete připojit i MIDI kontrolery, jako je třeba Ableton, a namapovat všechny tyhle ty tlačítka na ovládání různých funkcí přímo v MPC One, což je určitě skvělá funkce, kterou můžete rozšířit to, jak ovládat to MPC. Navíc do toho USB-A vstupu můžete připojit jakýkoliv flash drive nebo dokonce velký USB harddisky. Nemůžou být ale bez napájení. Pokud tam chcete připojit USB disk, musí to být buď SSD anebo 2,5. Tak. Pokud si teda otevřeme nový projekt, to do nás přivítá a tohle to je úplně to hlavní okno, ve kterém se děje úplně všechno. V horní řadě máme sekvenci. Tady máme, jakou sekvenci právě editujeme, BPM, jak dlouhá ta sekvence je, kde začíná a kde končí a jestli ji chceme transponovat nahoru nebo dolů. Tracku může být 6 druhů. Opět si tady můžeme vybírat, kolik těch tracků je. Těch tracků je až 128, stejně tak sekvencí. Je to víc než dost, víc než budete si osobně myslím kdy potřebovat. Těch tracků je teda 6 druhů, bicí. Ty bicí si můžeme teda naloadovat jakýkoliv program, aby jsme s ním mohli hrát, se dělá přes Browse. Najdeme si teda třeba drums. Dejme tam tohle. Dáme load. Program se naloaduje do vnitřní paměti, do RAM paměti MPC. Bohužel MPC momentálně neumí streamovat tyhle ty věci z SD karty, která je tady vepředu. Mimochodem ještě je tady teda vepředu vstup na sluchátka, které je jenom přes malý jack. Tak v okamžiku, kdy jsme si tady naloadovali program do RAM paměti, si ho tady můžeme vybrat. Tak a můžeme ho hrát. Na track 2 si můžeme dát jeden ze tří pluginů. Ty pluginy tak jsou Bassline, což je velmi jednoduchý, ale dobře znějící basový synťák, který je očividně modelovaný podle hardwareu Electric, což jsou elektrický piano a podobné věci, a Tube Synth, což je polyfonní synťák, který zní taky velmi výborně a rozhodně bych se nebál používat. Pokud si ho vyberem, můžeme ty synťáky upravovat pomocí program edit. Takže ho můžeme rovnou hrát.
Pokud... Můžeme upravovat jednotlivý věd, jednotlivý parametry. Tak. Ten druhý synťák, co tady je, tak je TubeSynth, což je teda, jak už jsem říkal, polyfonní synťák. Sorry. Polyfonní synťák, který má teda dva oscilátory a jeden suboscilátor. Zase... Je to synťák, který prostě zní víc než v pohodě. Možná zkusíme jiný preset. Tak. Na track 3 si můžeme hodit keygroup. Keygroup je v podstatě jako synťák, ale na rozdíl od tady těch pluginů, tak keygroupy fungují na bázi samplů, což je pro MPC, řekl bych, mnohem víc typický než cokoliv jiného. A protože samply jsou něco, s čím MPC právě umí pracovat vážně dobře, tyhle ty keygroupy můžou znít vážně zajímavě. Na keygroupách je skvělý to, že si můžete sami vytvořit vlastní, který mimochodem všechny tyhle ty presety si můžete stáhnout na stránkách disku. Je tam článek, kde je krom 3 gig různých 808 bass, kicků, prostě samplů, fakt všeho možného, co já jsem našel za těch 10 let, co se věnuju produkci hudby, tak to nejlepší, co mám a co si myslím, že je takový jako základní a vám by se mohl hodit do začátku, tak to tam máte. Plus tam máte právě těchto těch, myslím, že 12 nebo 13 presetů, který jsem nasemploval z mýho modulárního synťáku, který mám tady hned před sebou. A jeden z těchto těch presetů si můžem naloadovat. Na keygroupách je skvělý, že i když můj synťák je jenom monofonní, tak já ho můžu hrát polyfoně. Takže, což můj modulár zatím neumí, takže... tady jsem udělal chybu, tady jsem nevybral ten program. Tohleto je nasemplovaný můj Elements, což je naprosto fantastický modální synťák. A Elements taky v základu jenom monofonní. Jenže já ho můžu hrát i polyfoně, protože ho mám nasemplovaný. Což prostě můj modulár zatím neumí. A myslím si, že je to fakt jedna z nejsilnějších věcí, co vlastně MPC One nabízí. Pokud máte nějakého kamaráda, který má nějaký synťák, můžete k němu přijít, můžete si trošku pohrát s jeho synťákama, nasemplovat a ty synťáky nasemplovaný pak používat ve vlastní produkci. Což... mně přijde fantastický a protože já mám osobně rád fakt používání hardwaru a počítač je až když mám nějaký skeče a ty skeče pak dodělávám v počítači, tak na tohle je to fantastický. Na track 4 tak si můžem dát clip launcher, to je úplně jasný, co to umí. Já když si tady najdu nějaký když si tady najdu nějaký samply, třeba tohle, load, tady si dám edit clips
a vlastně vždycky, když zmáčknu nějaký pet, tak tady nahoře se mi objevuje, jaký pet já právě ovládám. Takže na pet 1 vyberu, že chci sample 1, protože a vlastně tady se vám i objeví všechny samply, které teď momentálně v rámci máte. To znamená, já jsem si nahrál právě na track 1 bicí, takže jsou tady všechny bicí. Tak. A když ty zmáčknu pet 1, tak prostě hraje ten sample. Nebo ho můžu vypnout. Tak. Na track 5, tak si dáme, já tady teď nemám připojený žádný MIDI zařízení, ale MIDI zařízení prostě znamená to, že pokud vy připnete k tady MIDI výstupu nějaký synťák, tak ho můžete ovládat přes tohle, takže si tady můžete nacvakat nějakou sekvenci a tu sekvenci pak posílat přes MIDI právě do toho zařízení. Já tohle tady udělám s CVčkem a přes to CVčko tak teď ovládám Rings, takže myslím si, že tady budu potřebovat CV 2 a 3. Takže já takhle můžu ovládat modulární synťák. Když máme teď na našich trackách naskládaný programy, tak můžeme začít skládat náš track. Jedna z těch možností je teda začít bicíma. Takže pojďme začít bicíma. Já používám funkci Note Repeat. Zmáčknu tlačítko dvakrát, takže teď, když zmáčknu pad 3, kde mám hi-hatku, tak se mi bude opakovat pořád. A podle toho, jak tvrdě jí zmáčknu, tak ta hi-hatka bude víc nebo méně nahlas. Můžu tady použít. Tak, přepnu na track 2, kde mám teda můj polyfonní synťák. Když si zmáčknu Shift a Notes, tak se přepnu do Notes režimu a můžu tady dávat přímo nějaký noty. Řekneme, že chceme ty akordy udělat svoje, dejme tomu, že zůstaneme v C-čku. Zvýšíme oktávu. Tak. Protože ten synťák je trošku vejš, než by se mi líbilo, tak můžu udělat tady přes track mix. Tak, na tracku 3 tak máme tenhle ten náš preset. Na tracku 4 máme ten náš bicí klip, takže zkusíme, co se stane, když ho pustíme. A on tam není. Tak. Opět mi přijde, že trošku víc nahlas, než by měl být. Tak, no a ne, to jsem nechtěl.
A na tracku 5 tak máme právě moje element, moje rings. Musíme naladit. No a já pomocí track mute si můžu tyhle ty jednotlivý pedy takhle mutovat. Tak, tohle to je teda MPC One. Děkuju za to, že jste se koukali na tohle video a budu se těšit někdy.